zdravím všechny diváky, příznivce, odpůrce, pokračuju další den, dneska je čtvrtek, v té mojí krasojízdě. Situace se vyvíjí tím způsobem, že jsme obeznámili vládní zmocněnkyni pro lidská práva o tom, co se tady děje, takže oficiálně vlastně je zaregistrováno, co tady probíhá. Reakce teda ze strany tady toho baráku zatím žádná, takže čekám, takže budu hladovět dál. Co se týče zdravotního stavu nebo nějakého popisu toho, jak mi je nebo co prožívám, zatím dá se říct, že je to docela v pohodě, tak jsou to 4 dny, tak není na tom nic nějak dramatického nebo zásadního, že bych začal přemýšlet o tom, že to přeruším nebo něco takového. Určitě ne, hlavně na základě toho, že sem začíná chodit spousta lidí, se kterými se bavíme, vysvětlujeme, co chceme, co nechceme, spoustu věcí uvádíme na pravou míru, takže je to pro mě obrovská motivace k tomu, abych vydržel, abych pokračoval dál. A ty informace, co se mi vlastně zbíhají od těch obyčejných lidí, jsou takový, že vydržej palce, tady kolegovi Zdenkovi držej palce, nám všem, přidávají se k nám, sympatizují s náma a mají v podstatě naprosto totožný názory na věc, jakou máme my, takže opravdu dává mi to obrovskou sílu a podporu v tom, co dělám, že ač třeba někomu tato věc přijde třeba extrémní, tak mě to naopak utvrzuje v tom, že jsem udělal dobře. Jo. Každému člověku, kterýmu tohleto otevře oči, tak je to pro mě důkazem toho, že tohleto dělám správně. A jinak říkám 4 dny za sebou, zítra bude 5. Jo. Samozřejmě jako nějaká ta únava se tam trošku dostavuje, ale říkám, spousta lidí sem chodí, nosej mi teplej čaj, kafe, nějakou vodu, takže jako nějaký vitamin přinesou, takže jako je to skvělý, že se vlastně lidi, s kterýma se vůbec neznám, v životě jsem se s nima neviděl, tak se o mě normálně začali starat, jo, místo toho, aby se o mě staral tady ten stát, tady ten barák, jo. Já jsem na něj tady 20 let platil, vystoupil jsem ze systému, protože už ho odmítám financovat a ten stát se na mě normálně vykašlal, lidi, chápete to, jo. To je, víte, tu neuvěřitelnou věc. On se prostě po 20 let mě obírají jak mourovatýho a po 20 letech, když už toho mám plný zuby, protože tady všichni kradou jak straky, jo, tak mi se na mě prostě jednoduše vykašlal. Já tady stojím pak jak nějaký český Honza, jo, oni tady koukají z oken a v klidu prostě mě neřešej, normálně mě neřešej. Neuvěřitelný, ale jako zase, když se podívám těch 23 let zpátky, tak po věcech, o kterých jsem si myslel, že jsou neuvěřitelný, jo, tak jako tady se lehce stávají skutečností, jako jo. To říkám, jako to jsou denně nám ty politici, opravdu nám to takhle nosejí na tom podnose, jo, jak je nepotřebujeme, jak jsou nám úplně k ničemu a jsou tady z nás tak strašně nervózní, jo, protože kdo by na ně makal, jo, chápete to, lidi, kdo by tady na tyhle v tom baráku makal, jo, protože ve chvíli, kdy si řekneme dost a dost, jo, kdyby si tohleto řekli všichni, jako já, prostě ne, já už vám to platím, já už vám to financovat nebudu, tak oni jsou v koncích, prostě to je jejich finále, jako zamyslete se nad tím, jo. Zítra už začnu mít asi trošku nějaký výpadky v řeči, nebo budu se možná ztrácet v souvislostech, ono možná už je to vidět i teďka, ale je to spíš zimou, protože ono přes ten den bylo docela, no, dneska ani moc ne, nebylo sluníčko, včera to bylo lepší, ale na zítra hlásí, že bych se mohl trošku zahřát, jo, tak třeba ještě tu nit nebudu ztrácet. To je zatím všechno, říkám díky, děkuju všem, co sem chodí a doufám, že těch lidí bude chodit víc a víc a těším se na sobotu o 12 hodin to rozjíždíme na Václaváku, tak doufám, že se tam těch lidí se stejnýma myšlenkama nebo názorama sejde podstatně víc a říkám, lidi, dokud budete nadávat u televize, jo, dokud budeme všichni chytří jenom u televize, jo, tak do té doby se nic nezmění, prostě nebude nic, jo, dokud nevylezeme, dokud sem nepřijdeme na Václavák, nebo já nevím,
do Budějovic, do Plzně na náměstí, do Hradce Králové, do Brna, do Varů, do Ostravy, do Frýdku Místku, prostě kamkoliv, jo, omlouvám se všem, na který jsem zapomněl, ale těch měst a vesnic tady máme spoustu, je nás tady dost, tak už si to konečně uvědomme, že oni potřebují nás, my je nepotřebujeme. My se prostě dokážeme bez nich obejít, ale oni bez nás ne. Zatím díky. Čau.